Dne 9. listopadu 1986 tímto prostorem procházeli vojáci místního útvaru. Při příchodu k potoku, při prohlížení břehu, se zjistilo, že v břehu voda vymlela několik dělostřeleckých granátů. Při bližším ohledání pyrotechnikem Plášilem a nadporučíkem Vlkem bylo zjištěno, že pod břehem potoka se nachází 23 dělostřeleckých granátů. Vzhledem k tomu, že nakrytí zeminy představovalo asi tak 1 metr, bylo od odkrývání granátů a celkové munice tedy ustoupeno s tím, že bude pokračováno dne 10. listopadu. Po příchodu dne 10. listopadu na místo nálezu munice bylo zjištěno při pyrotechnickém průzkumu, že prostor je v širší míře zamořen municí. Ozvy minohledaček byly velmi silné. Z toho důvodu bylo přistoupeno k postupnému odkrývání zeminy na pravém břehu potoka a bylo zjištěno, že se zde nachází munice z druhé světové války německého původu. Jde o dělostřelecké granáty ráže 88 mm protiletadlové, dále dělostřelecké granáty ráže 105 mm a ráže 120 mm. Jde jak o průbojně zápalné granáty, průbojné granáty protitankové, tak o trhavotříštivé granáty a granáty časové protiletecké. Po odkrytí zeminy na pravém břehu potoka bylo zjištěno, že se zde nachází celkem 105 kusů dělostřeleckých granátů. A jak k tomu došlo, že tady do současné doby byla munice ukryta? Bylo to proto, že právě v tomto prostoru probíhalo takzvané druhé zákopové pásmo německé armády, které bylo opouštěno ve dnech 9. a 10. května 1945 útěkem směrem severním, jakoby k Budějovicům a dále potom na Rožmberg a Rožmitál. Vzhledem k tomu, že zde bylo skutečně velmi silné obrané pásmo, vyjíždí sem pyrotechnická služba Sboru národní bezpečnosti od roku 1955 velmi často. Já sám osobně jsem v tomto prostoru byl nejméně 30krát. Země byly vydolovány skutečně pracně za pomoci krumpáčů, želiních lopatek a rukou. Dělostřelecké náboje ráže 152, trhavo tříštivé. Dělostřelecké náboje, granáty ráže 152, průbojné. 88ky, protiletecké náboje, trhavé, trhavo tříštivé. A 105 mm. Trhavo tříštivé do kanonů. Do těchto kanonů 105 mm německé výroby byly taky vyjmuty i některé průbojné granáty. Raritkou mezi nalezenou municí je několik dělostřeleckých granátů ráže 105 mm dýmových a 105 mm zápalných.
Hodně například to, tyto granáty. U některých průbojních granátů z ráže 105 mm už je ještě i krytá makarová čepice, krytá ještě balistickou čepicí. Mezi touto municí se nacházelo i různé pistolové a samopalové střelivo, dále potom roury od pancéřových pěstí, nábojky od dělostřeleckých granátů a jiný potřebný materiál k obsluze kanonu. Jde vesměs o munici vyrobenou v roce 1944 a 1945 a všechna munice je jako pozůstatek po německé armádě z května 1945 po Wehrmachtu. Celkové množství nalezených dělostřeleckých granátů je 105 kusů. Nalezená munice je připravená k transportu nákladním autem Tatra. Zde na Písku bude munice odvezená do prostoru Sádlna, tedy natrhací jámy, k její likvidaci pyrotechnickou cestou. Na likvidaci tohoto nálezu se podílal nadporučík Vuk Josef, poručík Plášil Miloslav a já. Kde ten, to železo je tady někde už? No, my jsme to asi udělali. Dobrý. Dejte mi tu trubku. Držte si to tam. Je to hnízdí. Tu zem byste tam taky mohli nechávat. Ona nejde. Dobře, že bychom skalpelem to se škrabili. OK. Já jsem si vážně myslela, že to bude nosit ve vatičce. Oj, buch, ale já ne. Při výkonu práce se aktivně zúčastňuje i lékař mluv. Kapitán Švec. Tak a teďko mi pojďte někdo upnout. Jsem to sem. To má jenom 50 kg. A ty vrtulky na ně není záhodno sahat, nebo je? No tak, jo, ty řídí, jako tam na
prakticky na obou koncích. To je jedno, kam, kterým koncem dopadne. Ne. Aby se dostala nahoru. Tam jsou nějaké úplně. Jenom vyfoďte, uvidíte náčelník zdravotního a dostane vás Jirku za trešky. Trefí ho. Budeme mít zase jedno ultramín. A teď se tam hlavně není, když tam pořád se vlastně bouchá? Čeho? Milimetr. No to je hladká. Aha. No a taky tady v tom prostoru bylo dost. Taky. No si jsem říkal, ne? No. Ty, co jsme likvidovali tamhle, to byly milimetry. Nebo v tom lesíku, tomu kaplice. No to, o tom jsem mluvil. Jo. Tady vlastně byl takový poslední plot, tady to se vlastně zaházeli až do zajetického tábora. Tady se zjistili dřev, protože tady je zvedek uzavřený. Tady utíkali, pak tady oni začali otvíně. Do zajetí na východ nechtěli. A nebo hej ho, hej ho, to svítí dolů. Sněhurka. Otvoro, Sněhurko. Nebezpečnost u takto nalezené munice, zejména tedy dělostřeleckých granátů, spočívá v jejich zapalovačích. Zde je právě vidět jehlová úderka, která je odhalená, tedy okolí jehlové úderky je zničeno na zapalovači rezem a stačí teda dotek na jehlovou úderku nebo její zatlačení k tomu, aby došlo k explozi. Proto právě je ta práce pyrotechnické služby při nálezu munice zejména nebezpečná. Jak je ta výhybka tam, víš, jak je ten zadní nouzový výjezd, tak tam zajedou a my odjedeme na oděvy. Tak se vrátíme a pojď. Tak my to si zatím ještě nahoru směná. Jo, a teď tady ti jdou zhovo tam doprnou. Vy to si to nejsem jen do toho. Já si hodu sem. Jo, píčo, znovu ty. My se vejdeme do toho. Ale jenom do toho. Jo.
No tak odvíš, pochodu s ním kousek nahoru a na to trojce pojdu s ním. Jo, a tamhle vojákom teď to řekni, že pojedou za náma až poslední, jo? A za to 12 trojkou potom, jo? Ne, potom to bylo, že to bylo, že to bylo.